Stát Katar, Blízký východ, současnost. Bože, 5 měsíců. Už chci ochutnat kousek domova. Třeba mám jen ostrej aligátoří guláš. Poslední dny si samej grilovaný krokodýl a cvrček. Tvý mámě teda rozhodně nevkročím, slibuju. Ale Bobby, aligátoři mají to vůbec nejjemnější maso. Jo, chápu. Kompombito, rokočubito. A, jasně. Tuto napizustelis bulis. Anglicky. Hele, kolikrát jsem ti říkal, že my neumíme španělsky. Co jsi říkal? Že mi to vždycky zkazíte, je to mi dědictví. Jsem premita o mi ala hola. Já jenom tak si mluv španělsky. Hele, vzpomínáte na víkendy? No? Sox na Fenway, studený párek, teplý pivo. Skvělej den. Co vy, kapitáne? Jaký je ten váš? Nemůžu se dočkat, až si prvně pochovám dceru. Co jsem myslel? To je rovnou. Zvláštní jednotky Spojených států, velitelství střed, Katar. Sleduj tu přihrávku, jako Jordan ve vrcholný formě. Dovolíte, dámy? Lenoxi! Ahoj, jak se vede? Vodu? Díky. Pomůžeš mi s tím?